jako se točí filmy. Že jo. Potkali jsme rybáře akorát, který tady byl od 8 hodin, nic nechyt ani ťuk. Nevidím to. Dneska nefouká moc, ale za to začíná sněžit. Tak jsme si připravili krmení. Je to nějaká kapří směs, hrubě mletá. Dali jsme do toho nějaký rohlíček, aby to plavalo. Dali jsme do toho červy a uvidíme, co tam přijde. Máme tady různý typy, který si můžeme hodit, ono to zatraktivní, trošku to ovoní tu nástrahu. Máme tady rohlíkový bojlíc, dokonce tady máme klasický rohlík. Kamaráde, ale... Já naštěstí už taky natáčím. Boží. Mně se líbí záběr jako prasa. My... Radši zapínáme nahrávání, necháme ten plítom. Dobrý. Kaši, a pořádně do záběru, do záběru. Já se snažím. Co to je za rybu, myslíš? Nevím. Nějaká obří podoustev. Samozřejmě dělám si srandu. Já si myslím taky, že to bude nějaký kapřík. Podáš mi podběrák? Ale jenom počkej, ale zapnu jenom určitý příležitost takhle. Pojď, já víc do stříhu. Ty to kupat nebudeš už tam. No právě. Ano. Tak opustíme fišák. Tak. Záběrů bylo málo a počasí si dělá co chce, bylo to super. My jsme si to tady užili. Každopádně pokud se vám video líbilo, dejte nám odběr, dejte like, napište komentář, jestli jste taky byli na rybách a mějte se hezky. Zase někdy příště u vody. Čau. Možná bychom to už měli zabalit. Protože ty podmínky jsou fakt hrozný. Nemáme s sebou ani bivak.